Hezký dobrý den, je úterý 21. července a já jsem na místě, kde se narodilo Rádio Blaník, a sice v Mnichovicích. A z Mnichovic přišla taky jedna SMSka o tom, že tady paní Marta tráví léto s Blaníkem. A když někdo tráví léto s Blaníkem a štěká do toho pes, tak vyhraje šunku od Leka a od Blaníku. Dobrý den, Marto. Dobrý den. Tak jaké je to letošní léto? No, takový normální. Sedíme s babičkou na dvorku. No, a posloucháte Blaník? Posloucháme Blaník, no, pořád. Od rána do večera. No, tak taky jsem si to zkontroloval a není důvod, abyste nevyhrála. Moc děkuju za SMSku. Taky děkujem. S babičkou jsme seděli a teď to hlásili, že by teda jako mohla napsat ta SMSka. Tak jsme asi půl hodiny tak nějak jako dávali to dohromady. Vyladili jsme to, že se nám to líbilo a poslali jsme to. Vám se to rýmovalo totiž? No, já jsem to tak nějak jako prostě udělala, aby se to rýmovalo. Aby to bylo hezký, aby se to líbilo i lidem, když to uslyšejí. Zaujalo, musím říct zaujalo. Tak jo, půjde na grill nebo na co půjde? No, my máme příští týden s manželem 3letý výročí svatby. Já mám svátek, no. My jsme se 28. brali, 29. já mám svátek a 30. manžel slaví narozeniny, takže to nějak vymyslím. Tak já vám ji tady takhle položím, jo? A k tomu všemu, co jste teď řekla, vám gratuluju. My moc krát děkujem za návštěvu. Vůbec nemáte za co. No a vy všichni ostatní můžete posílat SMSky dál, teď jedeme ve čtvrtek, potom v úterý, ve čtvrtek, znáte to. Tak se těším a mějte se hezky. Naschledanou. Užijte si léto s Blaníkem. A my vám k tomu přidáme něco extra. Exkluzivní 7,5 kilovou šunku od kosti od Leka.